Zápas proti českému týmu opět vám vyšel gólově. Jaké z toho máte pocity? Jo, to, že jsem dal gól, určitě dobrý a že jsme vyhráli na konci. Myslím, že to byl pěkný zápas pro diváky, protože Plzeň se taky snažil hrát fotbal a ukázali, že jsou správně tady v Lize mistrů. Nezlobili vás víc, než jste čekali? Jo, jak my jsme už postupili a oni už se snaží za to třetí místo a zkusili, dali všechno a myslím, že odehráli dobrý zápas. Jak vážně jste ten zápas brali po tom drtivém vítězství nad Tottenhamem? Jo, jako my ještě máme šanci být první a chtěli jsme vyhrát, takže 100% jsme se tam dali. A jak vy vážně berete češtinu? Jak často ještě mluvíte česky? A není špatný, už dlouho jsem, když jsem vyšel z Česka, už ani nevím, 6-7 roku a někdy potkám někoho z Čeha a pak mluvím, ale moc ne. Trošku jsem zapomněl, ale jde to ještě, nebo?